Čestlí vítám vás u nového videa, dneska se podíváme na Shitty Cars Tuning or mod, jak bude, co to je. Jdeme se podívat, dáme si nehod, dám si top a dáme si 24 hodin, ať je to novinky. Video nechce, chcem toto. Okay. Nevím, co má být s tím akordem. Tak schválně začne. Boom. This door is blue. Ty vole. A ještě to tam vyril. Ale to je fixovat. Náhodou. Čo to je real? To je real? Lol. No, to náhodou to vypadá luxusně. Ale rozhodně bych nechtěl platit za naftu nebo za pohonné hmoty, protože to bude žrat jak svině. A já mám hlad a nemám tady lžičku, hlavně, že si vezmu jogurt, tam mám tady lžičku. Já jsem si totiž myslel, že ho tady mám. Mám tady třeba prnku nějakou, nemám větší. Ale jako jo, jako nějaký účel to splní, ale je úplně zbytečný. A ještě přestříkaný tak celý na shit prostě. A nějaká vlajka. Dýma se ty akord. Proč ne? Já má to clean aspoň, no. Ne. Ne. A holding do family, co prodával na Facebook marketu. My eyes. OK. Chudáky ty pery. Bejt na kapotě takového auta, tak zažaluju toho majitele. Lambodors, ok, nějaký body kit na tom. Not cup of my tea. Tady tohle je z Bavoráka. Nevím. To vypadá jak šaran. Ale ryb. Plameny. Nice. Dobrý na Halloween. Jo, mu nefungovaly odstřikovače, tak si vytáhl takhle hadičky, ty vole. Dobrý výfuk. Ale už to splnilo, ještě trochu to zvedlo to auto, ale vypadá to jako hovno. Shitbox in wild. Takhle jednu stránku si dáme, pak si dáme z měsíce. Corolla Shitbox, proč ne? Ty vole, kolik to má výfuku? 4. Si hraje na Audinu. No jo, tak mi bylo teplo, no. Bruce Lee fanven. Jsi to udělal pick-up? Proč ne? A co tady je? Jo, lipo divný, ale jinak si to polepil, jak chtěl. Normální Civic s větším křídlem, co chceš. Taky jenom křídlo.
Zájem. To Ačko je zbytečně, já nesnáším Ačko, nemám rád Ačko. Dáme teď konc schválně. Týden. Proč to? Aha. Taková zračka. Zetko, Kejmeďák, AMBD, blablabla. No, sny. OK. Se dělá pořád na rollcage. Co to udělá to S13? Co? Měl by to S13, ne? Nebo Porsche nějaký starý, já nevím. Zbytečně až moc nízko. Jako jo, je to pěkný, ale on to má na kompresoru. Proč ne, když se to někomu líbí? Bye bitch. Bye bitch, ok. Bye bitch. Takže tady je to vidět a tady nic nevidím do řetí. Já tady, no, jak mám to, tak nic nevidím na tom hlavním monitoru, na kterém to natáčím, ale tady v OBSku tam vidím přesně ten malý sráč. Wait, that's new. On si koupil nějaký stejný auto, jel si to karavan. Nic, po Rolsa, nebo po tohle. Back off, duš. Jo, já si udělal přivěz ze stejného auta, no, odřízl předek, proč ne? Fuj. Ale každý jsme něčeho jiného. Vždyť je to Land Rover, proč tam dáváš ještě takový sračky? Bavo. Ne, se čtyřma vejfukama rovnou s osmi. Máme hot. Máme si dvě videjka z hotu. Si dvě videjka z hotu. Koupneme na grill, Domo Shark. Jsem řekl, že videjka tady pije jenom jedno, teď zrovna si ze ní děláš prdel. Add tedy for the perfect recipe, okay. Tady, Android. Boom, vidíš Android, Steam, reklama. In the actual fuck is this? What in the actual fucking Christ is this shit? Tu je two seat Bro. car se dvěma dveřma, prostě vod, proč? What A to může na silnice, jo, ne, může poloviční auto si full, to je Merkel, ne? Spíš než Bauer, no, rozhodně to není Bauer, ale aspoň normální Bauer, to není. Ňom, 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 nice, no. Ty vole, ty tam dáš tohle z toho a dáš tam takový hnusný kolo. Jako jo, jsou to určitě zimáky podle vzorku, ale... Tímhle smutným koncem se loučím u dalšího videa, zatím čus.